Honza Maruna, autor jednoho z gólů AZ dneska v zápase proti Litoměřicím, ale Honzo, než se tam na to celkové hodnocení tohoto utkání, jak jsi ho viděl ty? Tak byl to pro nás těžký zápas. My jsme se na to připravovali, aby jsme to zvládli a on vlastně nám nenahrál moc, že jsme prohrávali hned, a protože Litoměřice hráli výborně a hned to otáčeli. Myslím si, že s tím nám dělali velké problémy, ale my, když jsme si pohlídali zadek, což jsme začali hrát pořádně dozadu, tak už jsme potom začínali mít víc šancí a škoda, že jsme z začátku ty šance neproměnili, protože kdybychom ty tři tutovky dali, tak je to naopak, si myslím. Takhle jsme byli trošku uspalní, ty dvě třetiny, a já jsem hlavně rád, že máme tři body, jako to se hraje na body, hned na krasu, a prostě pro nás jsou důležité ty body. Honzi, kdybych se zeptal, co z toho domluveného z té taktiky se vám nedařilo, ty první dvě třetiny, konkrétně, jestli bys to nějak poodkryl? Tak ono, spíš si myslím, že to, jak jsme zvykli si měli dávat rychle puky na krátko, tak ono vlastně nám to dneska nějak skákalo, že jsme si to nedali přesně a předrželi jsme to a tím oni nás napadli a už byl problém, ale jako jinak já bych neřekl, že to bylo nějaké špatné, jako prostě my jsme ty chyby dělali s tím, že měli to měřit pohyb, ale zvládli jsme to, takže jsem rád. Ve třetí třetině to byl velký obrat, ty si to nastartoval vlastně tou vyrovnací brankou, takže co k ní říct? No tak my to máme s Markem, já jsem tak domluvený, tady to bůli a s Lukášem Bednářem a vyšlo to přesně tak, že to Dudis vystřelil přímo na mě na hokejku a naště si to tam spadlo. Potom jsme se trošku uklidnili a už jsem věřil, že vyhraje. Byla tam u toho třetího gólu AZ taková polosporná situace, kdy hosté protestovali proti tomu gólu. Ty jsi viděl nějak tu situaci blíž z ledu nebo z hráčské lavice? Co by si k ní řekl? Myslím si, že tam bylo chumel hráčů. Byl tam volný puk a Tomáš Houdek tam zabrzdil, jako, což neudělal nějaký aktivní pohyb. Myslím, že to byl normální gól. Jako, abych řekl pravdu, tak zase úplně přesně jsem to neviděl, ale rozhodčí se uznal a my jsme za to rádi. Jak moc vám tahle výhra pomůže do dalších zápasů, podle tebe? Tak určitě nám pomůže, protože my jsme mladý manšáv, prostě nás každá výhra posune dál zase a člověk tomu začne víc věřit, začne si víc věřit na ledě jako jednotlivec a prostě já si myslím, že to bude dobré. Prostě musíme vydržet hrát furt to samé, co hrajeme a i dneska jsme byli trpěliví a to nám vlastně přineslo tři body. Nejbližším soupeřem máte Frýdek Místek na jeho ledě. Už se to pomalu stává tradičním derby, už vlastně třetí sezonu po sobě, takže s čím budete tohle zápasu? Tak s čím budeme hrát podobný hokej, jako ještě, aby jsme to víc přesnili a prostě my tam jdeme zase vyhrát. Jako to je prostě ten, no, my jdeme do každého zápasu, že chceme vyhrát. Prostě uvidíme, budeme hrát tu naši hru a uvidíme, co nám to přinese. Děkuji za rozhovor, ať vám to vyjde. Yeah.